ne. Tak. Výborně. To je k noze, ano. Výborně. Noze. Staň. Arni. Tam. Ano! Ke mně! To je šikulka! Ke mně! To je vašák! Ano! To je šikulka! Ke mně, Arni! To je hodný kluk! Ke mně! To je hodný, ano! To je pašák, výborně! Kdo se? To je hodný kluk! Ano, sedni. Dobře. Hodný.